Dobrý večer. Jmenuji se Eliška Krejčová. Je mi 87 let. Hraji stolní tenis za Sokol Dolní Beřkovice. Už několik let Eliška je členem našeho oddílu. V současné době hraje regionální přebor druhé třídy, kde předvádí prostě na svůj věk úplně neskutečné výkony. V singlu i v deblu je na 50% úspěšnosti a poráží de facto mládežníky, muže i ženy. Obdivuhodný výkon. Jsme rádi, že je naší členkou a i nadále v tomto věku předvádí prostě neskutečné výkony ve stolním tenisu. A chtěl bych jí za to ještě poděkovat, ať zdraví a forma vydrží i nadále. Jen mě trošku mrzí, že na mistrovství Evropy a světa už trošku rezignovala a nechce už jezdit, ale snad se to třeba ještě změní a přiveze ještě nějaké medaile a je to ikona českého stolního tenisu. V loňském roce jsem hrála asi 5 turnajů veteránských, který pořádá náš veteránský klub. Pořádá jich 8, takže 3 jsem vynechala. A potom jsem ještě hrála a hraju za Sokol Dolní Beřkovice OP2, to je okresní přebor 2 za muže. A to jsem asi takových 5-6 zápasů, možná a nějakou 4 hru vyhrála i proti mužům. Když mám formu, tak to vypadá výborně, protože to, co vemu na raketu, tak to mi prostě padá dobře na stůl správně. To, co chci udělat, udělám. A právě to je ta forma, že když si řeknu, udělám tohle, udělám tamhle to, takže to opravdu dokážu udělat. To je ta forma. No právě když tu formu nemám, tak jako si usmyslím, že udělám třeba forehandový útek na polajně a přitom to zahodím. Takže to je ta forma, která není prostě. No. Vyladit formu je potřeba tréninkem. Trénovat údery jednotlivý do nekonečna je opakovat ve stejné jako frekvenci, pak zase jiný úder, prostě každý ten úder 10x, 100x opakovat pořád a neskazit to a tím ta forma vzniká, že máte jistotu v té ruce, že ten balon opravdu dáte tam, kam chcete. Psychika a fyzická příprava, to je tak 50/50. V našem sportu určitě je 50% o tom psychickém stavu, o hlavě, protože ten jemný vlastně sport, stolní tenis, se hraje hlavně hlavou a fyzicky je právě dobrý být připraven, abyste to dokázal, to, co vymyslíte, prostě dobře provést, správně. Prostě, když jdete na turnaj, hrajete proti určitýmu soupeři, tak z toho soupeře si zopakovat, co on umí dobře, co neumí dobře a připravit svůj repertoár úderů tak, abych prostě hrála co nejvíc balonů tak, aby on do těch jeho slabin, že jo. Tak to si musím promýšlet před tím zápasem a potom se snažit právě vyladit tu formu tak, abych to dokázala udělat. Fair play je určitě důležitější než vítězství a je to, já nevím, podle mě je to prostě takový sebeuspokojení, protože vyhrát nějak nefér by mě aspoň by to, a počítám, že i z dobrého sportovce každého by to netěšilo. Je dobré vyhrát prostě férově.